Státy budou dál tlačit na jaderné odzbrojení Severní Koreje. Za prioritu na stejné toky a označil ministr zahraničí Antony Blinken. Ten se do toho dál vyslal pronovacovní cestu odpovědění do Koreje. Poslední země označil zakončeného spojence a pan Zatka vyplňoval i v mocenském zákonu. Zpráva zadržela v pražském městě vakcíny distribuování v Unii. Nebude to spravedlivě, tak jak bylo dohodnuto, tady bylo trošku obyvatel, že se obává, že některé členské společnosti uzavřely poslední dohody s farmaceutickými společnostmi. Následně o víkendu se rozpojilo 6 a 32 členských zemí, kromě toho rakouského a českého, taky bulharský, lotyšský, slovinský a turecký, že hledají docela takový kvůli zvolení na samotu,
například proto, že se rozhodli části svých národů vzdát ve prospěch jiných postiženějších zemí. Takto například Rakousko, Česko, ale i Slovensko získali 6 000